Dobroslavicích proběhlo setkání seniorů. Nejstarší občané obce se sešli v hojném počtu. Obec si pak pro ně připravila posezení s občerstvením, ale i zábavným programem. Jednou z částí bylo vystoupení kouzelnice Radany, která nejen všechny učarovala magií, ale přítomným vykouzlila i úsměv na tváři. Ještě jsem zapomněla, jste říkal ohledně té pojistky. Máte pojistku? Máte? Právě minule byl mezi diváky chytrý pán od pojišťovny a ten říkal, že prý když se ta ruka tam více vloží, že se dostane více peněz. Ano, kouzelnice Radana dokázala přizpůsobit své vystoupení naší společnosti a velice to bylo zábavné a vtipné. Mrkev na půl, ruka. Ruka. Dáme? Paní Mrelíková, neberte to. Jak se to mohla naučit všecko? Teď to bylo opravdu, jak kdyby to kouzlíla. Super, super to bylo. Pro seniory je to skvělá příležitost, jak se setkat se svými kamarády v přátelské atmosféře. Setkání je v hojném počtu, jsem velice ráda, že naši seniori velice rádi chodí na tyhle akce. Obec si připravila pro naše seniory občerstvení, večeři, vínko a jiné nápoje a samozřejmě drobnou laskominku na závěr. Tato událost má již svou pevnou tradici a do budoucna se bude jen dále utvrzovat. Je to o setkávání, i když náš klub seniorů je velice aktivní, takže ty setkání jsou častější, ale tohle je navíc a je to opravdu sváteční setkání. Je to vynikající. Tradice se musí dodržovat, když to děláme několik let. A hlavně, že se setkáme všichni jako takhle dohromady. To víte, že jsme rádi, že když se můžou sousedé setkat a pobavit se tak, jak by chtěli. No, tak je to příjemné potkat lidi, zastavit se chvilku odpočinout a taky jako popovídat si. Co bych měla popřát? Chtěla bych popřát hlavně zdraví, bez toho nic nejde a ať jsou všichni šťastní a v pohodě. Z Dobroslavic Markéta Plačková.